Na startu nechyběli také Slováci. Jedním z těch, který byl už v sobotu hodně vidět, byl Patrik Halgaš, který vyhrál kategorii Open dvoutakt. Po včerajšku to vyzerá celkom dobre, len s tým, že mám poškodené koleno a som obmedzený v pohybe, takže dúfam, že to dneska zvládnem a podarí sa mi obhájiť to, čo včera. Co bude úplne nejtežší na té trati? Najťažšie mi robí problém asi všetky zákruty, lebo viem sa odviesť v stupačkách, enduro test, ale všetky zákruty mi robia problém, tak dúfam, že to koleno vydrží a že to bude dobre. Slovenského enduráka dvě kola na trati hodně bolela, ale dojel až do úplného cíle a stejně jako v sobotu bral zlato také v neděli.